takové chlívky. A se podívám ven, tak to vypadá takhle. Tohle byl dnešní homestay za 200. Takže takhle vlastně. Tady tohle to je kachní vejce. Tady mi pan dává. Tady zkouším s lidma. Wow, ok. Jaj bože můj. To je zatím žloutek, ten je dobrý. Dívejte se na tu kachnu. Jo. Tak to se teďka budu muset překonat, ty vole.
OK, tak jdem na to. A ti žehná Bůh! No, čekal jsem to, že to bude horší. Žloutek je vždycky dobrý.